nám běží. A někdy v té rodině běží opravdu hodně rychle. Takže je nejvyšší čas plánovat hodně do budoucna. Dneska pro vás máme výbornou nabídku na 1. října. To je skvělý čas, protože škola už je krásně rozběhnutá, je krásný podzim a my vás zveme na diecézní pouť v naší českobudějovické diecézi. Ahoj holky a kluci, zveme vás na diecézní pouť, která bude 1. října v Nových Hradech. Přijďte se podívat na dětská stanoviště, které budou zaměřeny na svatou Bakitu. Těším se, že i spolu s vámi se setkám na diecézní pouti v Nových Hradech. Všichni přijďte na diecézní pouť, bude výborný guláš. Těšíme se na to! Protože oni dojdou milosrdenství. Laskavě nám viny promíjí, učí nás odpouštět, nabízí lásku tak, aby poznal celý svět. Vás všechny, kteří máte rádi pěknou muziku a dobré pivo, zveme na koncert pro město Nové Hrady, který se uskuteční 30. září na náměstí a zahrajeme vám tam s naší sušickou kapelou Memento. Pokud budete mít čas a chuť, těšíme se na vás. 1. října bude příležitost se setkat s věřícími z celé diecézy v Nových Hradech u Českých Budějovic, kam nás biskup Vlastimil zve na celodiecézní pouť. Bude velmi bohatý program pro mládež, pro děti, pro seniory a ostatní dospělí. Dřevěný kříž zbavil lidstvo vin, vstal z mrtvých náš Pán. Ježíš je Bůh, světlo střídá stín, světu vládne král. Tak město Nové Hrady se těší na všechny poutníky, kteří přijedou do Nových Hradů v rámci celodiecézní pouti na přelomu září a října. V průběhu celého víkendu tady budou připraveny zajímavé aktivity, koncerty a všechny naše památky budou připraveny pro poutníky a další návštěvníky. Takže těšíme se na to, že se přijedete k nám do Nových Hradů podívat. Já se moc těším na 1. října do Nových Hradů. Doufám, že bude tak krásné počasí jako dneska. Možná bude pršet, ale i tak by to bylo krásné. Máme tam hrát Sněhurku a 7 trpaslíků. Teda nebudu to hrát sám, budu to hrát se svým synem. Doufám, že přijdete. Program, který je pro vás připraven, je velmi bohatý. Začínáme už v pátek večer koncertem kapely Memento na Novohradském náměstí a i v průběhu soboty a neděle můžete navštívit naše muzea a jiné kulturní památky. I my jsme pozváni na to putovat za Kristem. A putování za Kristem znamená se s ním setkat, ale také tu zkušenost předat. A komu? No nejlépe ve svých rodinách, svým dětem. A tak vám přejeme, aby tohle setkání se o této poutní sobotě vydařilo právě ve vašich rodinách. Bude bohatý program pro děti, pro mládež, pro dospělé. 2 přednášky monsignora Opatrného a docenta Machuly.